Hledáte byt k pohodlnému bydlení v těsné blízkosti centra anebo investiční příležitost? Pak je tato nemovitost určena právě vám. Tento byt se nachází v revitalizovaném cihlovém domě na přelomu lokalit Žabořesky a Veveří. Výhodou bytu je jeho zdařilá dispozice se samostatnými vstupy do obou pokojů a vzhledem ke své ideální poloze skýtá jak pohodlné bydlení pro rodinku, tak je i výbornou investicí především na pronájmy. I byt prošel částečnou rekonstrukcí. Jsou zde renovované parkety v pokojích, plovoucí podlaha předsíní i kuchyní, kde je i novější kuchyňská linka. K bytu samozřejmě patří podíl na společné, oplocené zahradě, která náleží pouze k tomuto domu a je určena k relaxu. V pěší dostupnosti se nachází například právnická fakulta, fakulta stavební, univerzita obrany, nemálo parků, ale dominantou této lokality je nedaleko vzdálený park v Kraví horách, kde se můžete podívat na hvězdy v nám známém brněnském planetáriu, anebo si zpříjemnit dny ve sportovním a rekreačním areálu. Jestliže vás tato nemovitost oslovila, neváhejte nás ještě dnes kontaktovat. Rádi vás zde provedeme.